Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry American Truck Simulator a zdravím fanoušky i Euro Truck Simulator u další epizody z American Truck Simulatoru tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře. Jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím a my se dneska pustíme na zakázku na Aljašce. Pojedeme Aljašku. Moc povedená mapa, je to mod, placený mod. Jmenuje se to North to the Future. Odkaz najdete v popisku tohoto videa a my si dneska zajedeme jednu z těch tady těch tras moc není, takže zajedeme si tu nádhernou trasu, která tady je. Tady se dá natankovat, nekecej, tak to zrovna potřebuju, ty brďo. Takže natankujem, dotankuju a vyrážíme směr sever Aljašky. Tak. Vezeme pneumatiky z Fairbanksu do Prudhoe Bay. No, to není úplně na sever, škoda. Není to úplně nahoru na sever, na toho, to je škoda, protože tam by to vypadalo moc pěkně, jedem někde, těžko říct. Váží to 43 000 liber. Ta Aljaška začíná už tady, jo, ale toto není až tak jako zajímavá část. Fakt jako, že tady tato část je prostě jako úplně jako neskutečně výborná záležitost a to si právě teďka projedeme, takže všechno máme připravené, můžeme vyrazit. Čeká nás nějakých 595 mil. Uvidíme, jak se bude odsejpat nebo ne. Tady ten začátek je ještě normálně na suchu, ale ono to všechno přijde. Tak. Za chvíli to začne. Já doufám, že počasí nám vyjde. To jako bude nejdůležitější na celém taku počasí. Pokud to počasí vyjde, tak to bude vypadat nádherně. Mohli jste to vidět už v rámci našeho speciálního streamu, kdy jsme jeli tu Aljašku a mně se to tak jako moc líbilo, že jsem si říkal, že to si prostě potřebuješ zajet. Tak co? Tebe ještě teda nechám, kámo. Jo, tak to bylo hodně jako na ostřáka. Ale vyplatilo se. Zuby jsem přepočítal, tak mám všecky. Tak, musím si hlídat tu rychlost. Jejda mané, tak tady to bude hodně prudká doprava. Tak až tak ne, ono se to tvářilo. Jo, no ale jako toto už jsou pěkný serpentíny. A to tady ještě nemáme ten sníh, jako jo, to teprve přijde. Sněhy, kdeže loňské sněhy jsou? Za chvíli tam budou ty sněhy. Jo, tady jsou vidět už ty panoramata. Tak pozor, ať mě tady nic nevjede do protisměru. Co tady tento? To vypadá, jak kdyby to auto couvalo, ne? To jenom tak vypadá. Jede rovně. Tak, no, tak tady nic, hele, tam vidím, že před ním to něco tam jelo, počkám. Jo, ten to bude odbočovat, takže ještě, že... No, tak to bude muset asi chtít desítku, no. No, tak ten mě dostal. No a tady to začne, hele, za chvilku začíná sníh. Takže 13 a vyrážíme prudká doleva. A začne to. Super, kolik je to do Prudhoe Bay? Tady to ani nepíšou, můžu se podívat tady. 536 mil. No a vítejte na Aljašce, hele. Už je to tady. Krucinál a proti mně
nějaký auto, karaván. Tady si mám dát pozor, tady si mám dát bacha. No a to nevypadá, že bude pěkný počasí. Ty kraso, pěkně to tady se mnou šije. Rychle se vrať do svého pruhu, protože proti mě jede nějaký pán s cisternou, to by nebylo dobrý. Trošku se nám umoudřilo to počasí, to vypadá, ale že by mohla být i jako docela pěkně. Už ježmarja, toto je teda krucanice. Ježišmarja, pozor, hoši, jedu. Pozor, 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 bacha. Jo, málem jsem ho střihnul. Tak, co je tady, hele? Tady nevím, mě není jasný, co tady bude jako. Malej kopeček nahoru. Jo, to je nějaký produktovod tady, nebo něco. Jo, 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 jo. Ty jo, tak to jsem to teda jako vzal hodně z ostra, ale dobrý, zvládl jsem to, to je důležitý. Kolega. Co je tady? Jo, tady je, šmara, nekecej. Nějaká zamrzlá řeka. Tady je servis, takže se tady dá něco opravit, dotankovat a dá se tady přespat. OK. Tak tady jako, hele, to ještě jako, to je v pohodě. Já bych si dal potom šlofíka na nějakým dalším servise. Tady ještě ne. Ale na dalším si potom dám určitě nějakýho malýho šlofajza. Tak pojď, pojď, teď to tady vypadá, že to do kopce zaber. No tak to nic, hele. To nic, tak tam ti to mě budou zdržovat, to je mi jasný. Tak nic. Tady by měl být takový velký sešup dolů a kopec hnedka nahoru. Takže to nevím, jak se mě tady zvládne, jako, jak se mě podaří to dát, co tam veze, traktor nebo co? Takže jo. Já vezu pneumatiky, to jsou jako stylový náklady, jo. To chápu, že tam oni asi jako budou spotřebovávat ty pneumatiky. To je víc než jasný. Tak co, kluci, mám vás předjet nebo ne? Nebo jak to vidíte? A ještě počkám. Teďka by tam měl být ten sešup. Teď to bude, hele. Teď to úplně cítím. Tak a tam se pak podívám, jak to vypadá. Jo, to je ono. Je sypač proti mně. A za sypačem jede tam osobák, ale za tím osobákem už nikdo. Teď. Teď přichází moje chvíle. Do tyhle vidle, tak pozor. A teď. Dobro. Pětasedmdesát, na to bych to mohl vyjet. Ježišmarja, tady jsou nějací táhači. Tak to si úplně nejsou jistý teda. Ale dáme, riskneme to. Tak pozor. Ten, ale to je osoba, která jede v mým směru, tak to je v pohodě. Ty kráso, tak teďka se mi to teda jako vlastně jako povedlo.
Už, tak jsem to dal dobře. To je dobrý, to je v poho. Už, pozor, pozor. Kopec jsem vyjel a teď to tady jako překlopím, snad ne, tyjo. Tak. Máme to 398 mil, ještě nejsme ani v půlce této zakázky. Jasně, zuby mám všecky, to je dobře. Bude tady někde ten servísek? No, se někde objeví. Ty jo, jak to jedeš? No, tady bych mohl možná trošku zpomalit. No, ne, trochu hodně by to chtělo zpomalit. Klouže to jak čert. Myslím si, že tady bude někde nějaký servísek, jako. Nakonec se to počasí moc pěkně vyjasnilo, takže to jako jsem rád, že se to tak povedlo. Ono to jako v tomto jasným počasí takhle zaslunečná vypadá nádherně. Kolega, nazdar chlape. Trošku přibrzdíme. Tady bude koukám prudká doleva. Hele, ale tak toto bys mohl trošku jako přidat, ne? Ať to vyjedeme. Zaber, zaber. S tím hadroletem přede mnou. Jo, tak to dám pěkně na tu třináctku. A tam něco dojíždím, čověče. Možná je to pluh. On už asi nepojede víc, že? Ten modrej. Tak já ho předjedu. Tam to teda vidím, že značka, zase nějaká prudká doprava. Tady budu opět... Ne, to tady jako akorát ukazuje, že po té levé straně jede ten produktovod. Tak, taková prudší doleva. Zase nějaký kopec nahoru a tady to zase žije. A už ty to už asi předjíždět nebudu. Tady těch je tolik, že ty než bych předjel ty brdě, tak jsou nahoře. Trošku si pohněte, kluci. Vezu ty pneumatky, tak ať se mě neskazijou. No, to nic. Co tady je? Tady nějaký jezero. Ty kraso, co to je tady za jezero vpravo? No, ty. Tam stojí, já už jsem se řekl, že tam stojí nějaký sop nebo něco. No, parádi, jo, tady, dívej. Tyjo, tam se objevují už nějaký skaliska. A hele, ale odpočívadlo. Tak super, takže na to jedu. Na to odpočívadlo já jedu. Tam si potřebuji hodit trošku šlofíka. No, tady je. Tak, to je vončo. A tam někdo i dokonce jako je, odpočívá, nekecej, super. Ajajaj, možná trošku zvednout. Tak, jak to tady vypadá, kluci? Jo, i benzinka, všecko, paráda. Takže já to tady hodím. Dobře, kde jsem... Hodím to tam vedle těch dvou, dobře, přemluvili jste mě.
Tak, máme za sebou první část cesty na Aljašku. Pojďme se na to podívat. Zatím jsme ujeli cestu tady z Fairbanks do Cold Foodu, tak. A v příští epizodě se pustíme tady do té druhé půlky a pojedeme do Prudhoe Bay. Se podívám, kde přesně máme výkládku. Jasně, takže tam. Jo, ale to v té příští epizodě, takže určitě přijďte. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau, bando.